Internetová televize města Kroměříže. Dobrý večer z Kroměříže, my vás zdravíme na prvním reprezentačním plese Rádia Kroměříž a Domu kultury. Dneska vás čeká mnoho tanečních a hudebních vystoupení, celkově 4 živé kapely v čele se skupinou ABBA World Revival. Takže hity 70. a 80. let si 100% užijete. Vychutnáte si výborný raut od restaurace a kavárny Scéna. Samozřejmě šéfkuchaři se opravdu celý týden činili a mají pro vás to nejlepší. Těšit se můžete na tombolu v celkové hodnotě 50 000 korun a té zábavy bude opravdu hodně. Výborná taneční sestava od skupiny ABBA. Jak vy hodnotíte ples? Jo, mně se líbí, je super. Jsem překvapená počtem lidí. Tady výborná atmosféra. Podle mě jako výborný, ne? Úplně skvělé. Úžasné. Co říkáte celkově na ples Rádia Kroměříž a Domu kultury? Já jsem maximálně spokojená. Co se vám líbí nejvíc? Mně se líbí všechno, úplně. A mně se mi líbí, že tady nehraje jedna kapela, ale že je to prostě takový různorodý, perfektní program. Se bavím i vy, bavte se. Je to parádní, líbí se mi to moc, jsem rád, že jsem přišel. Večer vám přejem z plesu Rádia Kroměříž právě teď aktuálně ABBA World Revival, hlavní host letošního plesu. Prvním reprezentačním plese Rádia Kroměříž a Domu kultury. Všechno super. Vy se pořád děsíte, nebojte se. Prosím vás, pojďte ještě jednou zatleskat kačem, co vás se opravdu bojí. Krásně, jednoduše, můžeme věřit až do konce. Kačenko, já už jsem co vy. Já musím říct, že jsem v Kroměříži absolvovala celou řadu plesů, ale opravdu musím uznat, že tenhle patří mezi ty nejlepší. Je to výborný, je to perfektní. Jak hodnotíte ples? Výborně, úplně super zábava, je to parádní. Hodnotím ho na 99%, výborně. Když člověk zavřel oči, tak viděl ABBU před 40 lety a to bylo úžasné. ABBA World Revival, několik stovek tanečníků v tuto chvíli na tanečním parketu. Doufáme, že si to užíváte a těšíme se hlavně příští rok na viděnou na plese Rádia Kroměříž a Domu kultury.